coming up is a new career. Ahoj všichni, tady je Adam Main a já vás vítám u speciálního videa. Právě před pár minutami skončil oficiální livestream The Sims 4 pojmenovaný Maxis Monthly. V tomhletom Maxis Monthly budou přímo tvůrci The Sims tak nějak se koukat na to, co se stalo za ten měsíc ve světě The Sims a zároveň lehce nakousnou, co nás čeká v následujících týdnech. Tyto livestreamy budou každý měsíc, to znamená každý měsíc nám dostaneme nějaké nové informace. To, co právě teď sledujete, je ukázka z nového updateu, to znamená pro všechny úplně zdarma, který bude vycházet někdy v následujících týdnech. Přesné datum ještě není známo, stále ještě na něm pracují. Nicméně novinkou je úplně nová kariéra Style Influencer, což by se dalo do češtiny možná tak přeložit, aby to bylo lépe pochopitelnější, jako takový ten Instagram model, Instagram modelka ve stylu, že vlastně simíci, kteří budou v téhle kariéře pracovat, můžou pracovat jak z domu, tak můžou jít i v úvozovkách někde do práce. Nicméně začínají opravdu jakby na tom začátku, to znamená, že baví se simíky o módě, snaží se zjistit něco více, snaží se zjistit, kde by mohli jakby prorazit. Jak můžete vidět, tady tenhle ten simík právě tuhletu kariéru začal a jeho aktuální úkol je bavit se o oblečení nebo o módě. Aktuálně je rag reviewer, což se dá přeložit jako takový začátečník tazatel v nějakém interview, v nějakém rozhovoru. A když simík získá vlastně všechny tyto důležité informace od ostatních simíků, tak může jít na počítač, kde se píše různé články pro svůj, řekněme, Instagramový profil, nebo pro svůj blog, nebo prostě pro místo tohohle influencera. Jak můžete vidět, je to tady v kariéře a psát články. Co také přichází s tohletou novou kariérou, popravdě to jsou dva nové předměty, jeden z nich je tenhle ten přerostlý tablet, nebo řekněme iPad Pro, se to mám pocit jmenuje, nebo mám pocit, že je Surface, je to od Microsoftu. Je to tenhle ten obrovský tablet, na kterém můžou simíci kreslit. Mají k tomu normálně stylus, dá se přenášet, dá se hodit do inventáře a simíci můžou kreslit klasické obrazy, přesně tak, jako malují na stojanu. A k dispozici také je, a to uvidíme za chvíli, úplně nová kategorie obrazů, což jsou myslím náčrty, to uvidíme za malou chvíli. Tady nicméně můžeme vidět simíka, který maluje prostě klasickou malbu, jak by maloval na stojanu. Je to vůbec jeho první malba, takže je to samozřejmě jak jinak než mistrovské dílo. Tablet samozřejmě, jak jsem říkal, můžete si hodit do inventáře a mimo jiné můžete ho také upgradeovat, ať třeba kreslíte rychleji. Takže je to super, že tohle vlastně předmět, který se dá upgradeovat, na rozdíl od stojanu, který vlastně mám pocit, že nijak upgradeovat nemůžete. A takovou malovku samozřejmě i z tabletu si můžete v vozovkách vytisknout a dát na stěnu jako s jakýmkoliv jiným obrazem ze stojanu. Když se podíváme tady dozadu, tak tady je taková obrovská nástěnka. Aby bylo přesně řečeno, tak není nějak známo, k čemu tady ta nová obrovská nástěnka bude. A pravděpodobně to bude mít něco společného s těmihle skici. Jak můžete vidět, siminka tady již je na vyšší úrovni. Tactician, ok. Nevím, jestli to je tak osmička, devítka, desítka, podle toho platu asi ještě to nebude desítka. A siminka má také samozřejmě vyskylované malování, to znamená, že má na tom tabletu mnohem více možností, jak je může kreslit. A když na to teď kliknou, tak je tady ano, nový kategorie jsou ilustrace. To znamená, že když na to kliknete, tak můžete jednoduše namalovat malou, velkou, střední ilustraci, tak to většinou si nad tím bývá. A tady nyní máme náhled na výslednou ilustraci a musím říci, že vypadá opravdu hodně pěkně, pravděpodobně žulové z kaskády. Takže tohleto je úplně nová skupina maleb, samozřejmě jich tam mnohem víc. A je to na vás, ať to objevíte v tomhletom updateu, který opakuji, přichází úplně zdarma pro všechny. Co dalšího můžete v této kariéře dělat? Můžete chodit po sousedství, anebo klidně po své vlastní rodině a dělat makeovery simíku. Navrhnout jim, co by měli změnit ve svém šatníku na to, aby vypadali jako
aktuálně, trendovně, nejlépe. Vidíte, semínka tady si měří, vybírá správné barvy, nicméně samozřejmě ta výsledná podoba je jen a pouze na vás, jelikož vás to jednoduše hodí do tvorby semínka, kde můžete semínka jednoduše a kompletně přetvořit všechny kategorie oblečení, je můžete vidět nahoře a dát mu opravdu jen co chcete. A takový semík bude v tomto oblečení po městě chodit. Lidi, a prosím, teď se něčeho chytněte, protože přichází opravdu obrovské představení úplně nové funkce. Ještě než se na ní mrkneme, upozorňuji, že všechno, co tady v tomto videu vidíte, je pro všechny zdarma a vychází v aktualizaci. Nicméně aktuálně, na co to právě koukáme, lidi, to je ten největší update, který jsme v The Simsu měli. Ano, je to tak. Terén se vrací do The Sims 4. A být přesnější, úprava terénu se vrací do Sims 4. Máme tady úplně nové věci, které můžeme dělat. A já na chvilku pauznu, protože se na to potřebujeme trošku podívat blíže. Takže za prvé, terén můžeme zvyšovat, snižovat. Za další, můžeme ho jakby vyrovnat. To teď, jak můžete vidět, tak jeden ze Simgurů to právě dělal. Tím, že si dělal tu kostičku a kreslil, tak nám to tvořilo vlastně na tom povrchu místa, která jsou, kde je možné stavět, vidíte to? Jak s tím posunuje, tak nám to vytváří ty místa, kde můžeme stavět. Takže nyní na tomhletom pahorku v podstatě můžeme hezky vytvořit místnost. A tam, kde nám to převyšuje, tak tam se automaticky udělají základy, takže nám ten dům nebude lítat ve vzduchu. Abych nějak jednoduše vysvětlil. Jednoduše také na to budou přidat schody, což je super, prostě žádné problémy, dívejte na to, hodí tam schody. Nic, žádné zjišťování, jestli to dostatečně vysoké, dostatečně nízké, prostě schody, bam, hotovo, máme přístup jednoduché. A když se dále podíváme, tak tady máme, můžeme zvyšovat podle terénu, můžeme zvyšovat podle, teda rovnat podle terénu, rovnat podle výšky. Dále tady mám tohoto poslední, což ještě nevím, to možná srovnání, ploché srovnání úplně jakby vracení vlastně do původního stavu, to jsem chtěl říct, do úplně plochého pozemku. Co teď vlastně Simguru dělá, je hodně záhadné a je, chci jako i vy, ať mi řeknete, co si o tom myslíte. Simguru totiž nyní začne malovat něco, Počkejme si, co vám to bude připomínat, protože mi to připomíná takovou jednu místnost, kterou často míváme u domu, a ta místnost je garáž. Já vážně netuším, co se s tím snažím říct, ale pokud to znamená, že se brzy dočkáme aut, tak oh my god, I really need this, já to vážně potřebuji, já už o těch autech mluvím tak strašně dlouhou dobu prostě. Takže tohle to není oficiální potvrzení lidí, ale přeci jen tak nějak si mlčky myslím, že možná auta přijdou do The Sims 4 již velice brzy. Tady tohleto tlačítko, tohleto prostřední, protože nám to vypadá, že to je na uhlazení terénu, aby nebyl takhle špičatý, tak na to může zvolit a ten terén se jakby uhladí, aby tam nebyl takový skok, ale aby to bylo jakby jemnější ten vstup nahoru. A co ty teď ještě Simguru dělat, tak vypadá to, jako kdyby se snažil postavit věž. Skoro jako by se snažil postavit věž. Což tak je taková teorie aktuálně v The Sims komunitě, že se nám chystají do The Sims 4 čarodějnice v rámci pravděpodobně nějakého herního rozšíření, dodatku, balíčku, nevíme. Také vidíme úplně nový, jak to vidíte, úplně novou věc, už jsem to pozdě zastavil, a to je tahle ta kostka uprostřed místnosti a můžete vytvářet základy nebo zvyšovat a snižovat základy přesně pro určitou místnost, to znamená, že můžete mít garáž při zemi, ještě to vrátíme hezky zpátky, takže pokud bychom tam tu garáž opravdu měli a opravdu nám přidali auta, tak by ta garáž mohla být hezky při zemi a váš dům může být hezky o stupeň výš. Dávalo by to smysl, proč by něco takového přidávali, a taky by to dávalo smysl ohledně těch nových, nové úpravy terénu, které se nám vrací do Sims 4. Předtím, než tady tohleto video ještě ukončím, vraťme se od
kapinku zpátky. Tak zaprvé bych vás chtěl požádat, abyste mi dolu hodili like, ale hlavně napsali komentář, co si tady o tomhle myslíte, jak moc se na to těšíte. Pokud se stavitele, tak mi napište, jak tohle hodně ovlivní vaše stavby, protože já vím, že lidi jsou schopni tady z tohoto úpravou terénu udělat opravdu šílené věci. A poslední informace, Simgurus říkají, že bychom měli v následujícím týdnu, to znamená v týdnu, který... No prostě následujícím týdnu, podívejte se, kdy tohleto video bylo natočeno, a ten následující týden. Nás čekají nějaké novinky a máme sledovat oficiální stránky, oficiální Facebook, Twitter, YouTube, a pokud chcete vidět samozřejmě více, tak samozřejmě také sledovat tento můj kanál, takže dole tlačítko pro sledování, samozřejmě prostě mi tam followněte, aby vám neunikly další informace ze světa The Sims 4, kterých pravděpodobně bude ještě mnohem a mnohem více. Já vám strašně moc děkuji za sledování, like, komentář anebo odběr, a já se na vás těším u nějakého dalšího videa. Nezapomeňte, 11. října nás čeká další live stream, to znamená minimálně 11. října budou další informace. Mějte se pěkně, tohle všechno je v updateu zdarma, sul. For this first max access monthly. I think so too. You know, we do want to set the expectation that not every max access monthly is going to be, you know, this level of content that we're going to be revealing. But, you know, I think this is a really good one to come out of the gate with. I think it's really cool, and thanks to everyone.